Dnešní video je pro ty, který letí úplně poprvé a nebo jsou ze všeho ve stresu jako já. Pokud jste zvládli všechny přípravy, balení kufrů, cestu na letiště a nekonečné kontroly a teď sedíte v letadle, gratuluju, máte za sebou první kolo. No a když odstartujete a konečně se vám podaří usnout, přijde na řadu příletový formulář. Dostanete kartičku, kam napíšete svoje údaje. Mějte po ruce brýle, tužku a pěkně si ji vyplňte. Budete ji ještě potřebovat. Hned po přistání na vás budou čekat usměvaví borci, kteří vám budou nabízet vízum za přepálené ceny. Ignorujte je. Běžte rovnou bankovní přepážce, kde vízum stojí pořád $25 a platí 30 dní. Tak už jenom jedna kontrola a už na vás čekají pouze SIM karty a váš autobus. Nikdy nekupujte SIM karty z ruky, ať nejste překvapení, že nemáte žádná data. Vždy kupujte u oficiálních operátorů, jako je Vodafone, Etisalat nebo Orange. Chceš být připravený? Napiš mi, já ti pošlu vzor příletového formuláře a aktuální ceny mobilních operátorů. Líbí se ti tohle video? Dej like, sdílej a napiš mi do komentáře, co by tě nejvíc zajímalo.